Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Nakupování. Pepa s Tomem jdou nakupovat. Obě děti nakupují moc rády. Tomík se rád vozí v nákupním vozíku. Pepa také. Tati, mohla bych také sedět ve vozíku? Hoho, ty už jsi do něj moc velká, Pepo. Oh. Ale můžeš nám pomáhat s nákupem. Tak dobře. Máme na seznamu 4 věci. Rajčata, špagety, cibuli a ovoce. Já to všechno najdu. Tady, za mnou. Dětem se v obchodě moc líbí. Pepi, nejdříve najdeme rajčata. Už je vidím. Tady máš rajčata, mami. Jsi šikovná, Pepi. 1, 2, 3, 4. Tak a teď jedej do vozíku. Já jsem našla rajčata, heč. Výborně, Pepi. Rajčata. Takže jednu věc máme. Co je tam dál? Špagety. Správně, Tome, ale říká se špagety. Pigety. Špagety jsou Pepino a Tomovo oblíbené jídlo. Kde asi ty špagety budou? Já je vidím! Tamhle špagety! Podívej, mami! Tady jsou špagety! Výborně, Pepi. A teď je hezky ulož do vozíku. Ano, mami. Pigety. Tome, říká se špagety. Pigety. Co je na seznamu dál, Pepi? Brambůrky. Brambůrky tam určitě nejsou. Doma jich máme spoustu, Pepi. Zkus to ještě jednou. Nemůžu si na nic vzpomenout. Ty si to pamatuješ, Tome? Dinosaurus? Tomášku, v supermarketu žádné dinosaury nemají. Ne, Tome. Další věc na seznamu je cibule. Cibule! Teď už jsem si vzpomněla. Tady je. Ano, správně. 1, 2, 3, 4. Cibule! Velmi dobře. Už budeme mít skoro všechno, co jsme chtěli. Na seznamu je poslední věc. Rostlina? Je opravdu na seznamu? Ale ne, Tome. Poslední věc, co chybí, je ovoce. A? Do toho, Tome, vybereš si, jaké chceš. Kde mají ovoce? Tamhle je! Jsou tady jablíčka, pomeranče, banány a ohromné melouny. Jaké ovoce máme vzít? Jablka? Pomeranče? Banány? Meloun! A tohle je pokladna, kde se za všechno to zboží musí zaplatit. Rajčata, špagety, cibule, meloun, čokoládový dort. Čokoládový dort? Byl na seznamu? Pepi, ty jsi dala do košíku ten čokoládový dort? Ne, mami. Tome, dal jsi do košíku čokoládový dort? Ne. No a já ho tam také nedala. Kdo to tedy byl? Myslel jsem, že by se mohl hodit. Tatínku. Ten tatínek. Omlouvám se, ale když on vypadal tak výtečně. Opravdu vypadá moc chutně, tak ho tedy připíšeme na seznam. Čokoládový dort. Hurá! České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.